Čau lidi, v tomto videu se pokusím o opravu zařízení MyLight. Je to zařízení na RGB LED pásky a má za úkol ovládat jejich barvu. Takže já tady mám takto ovladač 24 GHz a tady můžu zvolit barvu, tady pak můžu zvolit jas a tady pak teplotu světla. Jenomže toto zařízení utrpělo zkrát na výstupu a takže teďka nefunguje. Tyto zařízení se ke mně dostaly celkem dvě, do jednoho už jsem se díval, toto ještě ne. A takže já se teďka pokusím opravit. Mám tady RGB LED pásek, ten je na 24 V. Zařízení funguje jak na 12, tak na 24 V. A jdeme se podívat, co je uvnitř. Krabička je zadělaná plastovými packami, takže já už jsem si ji rozdělal a je v ní takováto deska. Tady můžeme tak vidět anténku, pak výkonové MOSFETy, diody a nějaké integrované obvody. Tady je pak nafouklý elektrolytický kondenzátor. Díval jsem se, ale on tam k ničemu moc není, on tam je spíš k vyhlazování napájení, což by měl udělat zdroj. Takže když bychom ho úplně odstranili, tak by se nic nestalo, nicméně ho radši vyměním. No, když jsem začal opravovat tu druhou jednotku, tak jsem zjistil, že kromě těchto výstupních diod byl vpálený i 5V stabilizátor, takže já jsem si takto tady provizorně dal THT stabilizátor místo toho SMD, abych zjistil, jestli v tom je problém a jestli když ho tady vyměním, tak jestli se to rozjede. Zjistil jsem, že s tímto stabilizátorem to funguje a tedy, že tam žádná jiná závada není, než je zhořelý tento stabilizátor a ty výstupní diody tady. Tuto desku už jsem taky proměřoval, tady samozřejmě taky jedna výstupní dioda je už od pohledu zhořela, ty ostatní se zdají být v pohodě. Takže tu se pokusím vyměnit a následně v obou deskách vyměnit ty stabilizátory. Protože když jsem tady připojil napájení, tak tady taky nebylo 5V, ale 0 na těch integrovaných obvodech. Takže já jsem si nakoupil součástky, abych už to nemusel takto prasit přes dráty a abych to mohl vyměnit pořádně. Takže začnu elektrolytickým kondenzátorem. A teď se pokusím odstranit 5V stabilizátoru. Tak, ještě pak očistím klafonu, ale teďka to vypadá, že drží a že je správně spojený. Takže jdeme pípat. Dobrý. Počkej, tady je asi spojený výstup. Tady mám spojený minus a výstup. A teď tady druhý MyLight. Tady odpálím to, co jsem tam přidal předtím. A jdem si zařízení vyzkoušet. Takže v krabičce je to daný takto. To spíš teďka proto, abych zjistil, jak tam mají být ty pásky jednotlivý zapojený. Tady vlastně to mám napsaný. Tak tady je teda napětí plus černým vodičem. A pak už je to po pořadě. Tak a pro účely testu zatím vstupní kondenzátor dáme takto. Tak zapneme si zdroj, 15 V, pásek je na 24, takže přidáme. Tak teď to hodně zajiskří. Nastavíme nějaké rozumné proudové omezení. Tak dáme mu třeba 100 mA.
plus sem, minus sem. A vidíme, že pásek co si dělá, svítí zeleně. Nebo nějak tyrkysově, kdyby se mi tady nespojovaly ty dráty u toho kondenzátoru. Tak to tady zatížíme cínem. A já se pokusím napárovat ovladač. Ovladač je napárovaný. A dalo by se říct, že to funguje až tady na toto místo, kde jedna barvička nějak pokulhává. Takže teď tady můžeme vidět, že když tady roluju, tak to mění barvičky ten pásek a tady ještě zasnou přídavné osvětlení. Modrá, teď zelená, další modrá, červená, takhle vypadá červená. Takže to, co souvisí s červenou, anebo jenom spojení u červené nějaké špatné. Tak opravdu provedla dobře, je tady naprosto školácká chyba, sice ta, že když jsem dával dráty do svorkovnice, jak ten červený tady takto zahnul nahoru, jestli je to vidět a díky tomu se to chovalo tak, jak se to chovalo. Takže po pokusu o opravu si to zkusíme znovu. Tady opět zapojím plus. Tady zapojím minus. A dám to na zdroj. Něco se stalo, takže já tady zasnu příjemné osvětlení. A i hlavní osvětlení a jdem si to zkusit. Tak teďka už tady fungují i tóny s červenou. Tady dokonce se mi teďka podařilo před chvilkou čistou červenou dát. Vypnu to. Tak a když to vypnu, tak teďka pro změnu červená svítí pořád. Takže já jdu hledat, jestli je proražený MOSFET nebo kde je chyba. A kam pak vede drát od červený. Tady mám červenou. A vede to tady. Tady. A tady do toho MOSFETu. Takže se podíváme, jestli je MOSFET v pohodě nebo není. Asi není. V multimetru už nedochází baterka, už tady svítí. Jak se chovají ty ostatní MOSFETy, jsou taky spojený. Ne, ty jsou v pohodě. Takže je to chyba opravdu jenom toho jednoho, protože jenom tento tady má spojený všechny tři vývody. Takže já jsem vypájil funkční MOSFET z toho druhého MyLightu, kde jsem zjistil, že má ještě za 5V stabilizací cosi zkratované, takže stabilizátor jsem znovu odpájil, protože jsem si myslel, že jsem blbě zapájil, nicméně píská to pořád, takže to nevím, jestli dám dohromady ještě. Každopádně odtud jsem vzal ten funkční MOSFET, který se pokusím teďka dát sem. Takže MOSFET jsem vyměnil a zkusíme si znovu zapojit pásek a jestli bude pořád svítit červená. A nebo naopak, jestli se červená ani rozsvítí. Tak MyLight svítí modře a jdem zkoušet, co umí. Takže teď všechny barvičky kromě červené fungujou. Tak ještě jedna pitva. Takže výměna MOSFETu se nějakým způsobem povedla. Z té druhé desky jsem nakonec vzal MOSFET, který byl poškozený opačným způsobem. To znamená, že nikdy neotevíral, že byl pořád zavřený. A takže jsem musel vypájet ještě jeden. Tato deska už je kompletně rozbitá, protože tady za prvý teda to je zkratovaný pod tím stabilizátorem, nebo teda někde v tom vodu. A dále tedy jsem teď vypájel dva MOSFETy, které nemám čím nahradit. Nicméně zařízení teďka funguje, takže aspoň jedno MyLight jsem rozjel a jdem si to ukázat. Tady teďka zapnu a máme tady barvičku nějakou, opět příjemné osvětlení si zasnem. Osciloskop taky už můžu vypnout. Tak a teďka mě tady úplně v pohodě fungovají barvičky, které obsahují červenou, což na kameře se jeví jako jakási, nevím co, jako nějaká taková hodně světle bílá, ale je to fakt červená. Teď mám třeba červenou, ale kamera je hodně citlivá na IR záření nebo na tady ty červené a modré světla, takže to není vidět. Takže teďka ještě letkama do kamery, možná jak je taková ta korona tady kolem toho, tak tam vidíte asi tu reálnou barvu, kterou já vidím teďka očima.
tak a můžete vidět, že už to funguje. Co teďka teplá studená bílá, tady je to studená bílá. Co si se děje, ale nepřijde mi, že by to byl nějaký rozdíl tady. Já tady můžu bez problémů ovládat. Takže jedna jednotka MyLight je teda bez problémů spravená. Ještě tady dám konektor z té druhé, protože ten byl spálený. Ale tady toto už dohromady asi nepůjde dát. Takže já moc děkuju za zhlédnutí. Vidíte, že MyLight konečně funguje. Dokonce i ta červená, ze kterou byl takový problém předtím. Pokud se vám video líbilo a dozvěděli jste se něco užitečného, tak mu prosím dejte like a podpořte můj kanál odběrem.